Zdravím vás na dnešním webináři o tom, jak učit digitální kompetence, digitální dovednosti s 3D aplikací Corint a s 3D modely, potažmo i virtuální realitou. Z řadu z vás se známe z mnoha webinářů, školení a různých setkání, jejichž cílem bylo prostě motivovat žáky ve výuce. Spolu se mnou je tu Monika Martonová, která s Corintem spolupracuje jako metodička a lektorka. A jsme moc rádi, že se tu dneska můžeme potkat právě proto, abychom vám ukázali, co nového v Corintu chystáme a co v Corintu už, co nového pro vás v Corintu připravujeme tak, abyste to mohli v podstatě využít ve výuce klidně ještě zítra, nebo spíš asi na začátku nového kalendářního roku. Díky všem, kdo dosleduje naše webináře. Minulý týden jsme měli webinář, který ukázal spoustu zajímavých ukázek, jak se dá učit s Corintem, jak sdílet 3D modely s žáky a nechat je aktivně tvořit, prozkoumávat, bádat a simulovat různé jevy. A já se jenom ještě čeknu, jestli mě dobře slyšíte i vidíte. Jestli mi, Moniko, můžeš potvrdit, že mě dobře slyšíš a vidíš, nebo někdo jiný? Ano, já vás dobře vidím i slyším. Dobře. Viděl jsem tady v chatu nějaké zprávy, ale zdá se, že všechno v pořádku. Dobře, ok, tak já pokračuju. A dneska vlastně cílem je vypíchnout i spoustu těch věcí, co vy už s Corintem děláte, a ukázat vám, jakým způsobem to naplňuje ta nová očekávání vycházejících z nedávných revizí RVP. Hodně z vás o digitálních kompetencích, respektive vy všichni jste o digitálních kompetencích teďka možná jeden, možná dva, možná tři roky poslouchali stále dokola na spoustě odborných seminářů a konferencí a na veletrhu, pořád dokola o tom se bavíme. A už je to tak trošku otravné, co to jsou ty magické digitální kompetence. Samozřejmě není to žádná věda, a když učíme online a s nástroji, které nám umožňují dávat nebo získávat rychle zpětnou vazbu od žáků, umožňovat jim vytvářet svůj vlastní obsah, sdílet ho mezi sebou, tak už tohle to jsou vlastně klíčové kompetence, které u nich potřebujeme rozvíjet pro 21. století. A my vám dneska ukážeme, jak tyhle ty kompetence můžete kultivovat právě s použitím 3D aplikace Corintu. Já jsem už to teda začal 14. minulý týden, jsme tu měli spoustu zajímavých ukázek z využití online aplikace Corint. Vidím tu i některé z vás, kteří se dnešního webináře účastní, aby si doplnili jako přehled, což je skvělý. A my se pokusíme to dneska vmáčknout do nějaké hodinky, tak abyste se mohli věnovat přípravě na Vánoce, odpočinku anebo dodělávání listu před koncem školního roku. Takže já jenom ještě pár slov, potom předám slovo Monice Martonové, která vám ukáže, jak se teďka vyvíjí ty naše nové metodiky. Ukážeme si to v praxi přímo na aplikaci Corint. A já vám to konkrétně potom ukážu taky s brýlemi pro virtuální realitu a ukážeme si taky pár příkladů z praxe. Já vypíchnu různé metodiky a videa, která mám od vás, od učitelů, takže některý z vás se na nich poznáte a ukáže na nich nějakou inspiraci v tom, jak se ty digitální kompetence taky dají učit a jak už vy to dneska učíte. Samozřejmě budeme rádi za zpětnou vazbu a dvě technické. První dnešní webinář se nahrává a ten druhý bod po skončení webináře, až vám budeme posílat záznam, a na který se můžete podívat nebo nasdílet se svými kolegy, tak prosím, vyplňte nám dotazník a dejte nám vědět, do jaké míry to, co tady pro vás chystáme, vám dává smysl, do jaké míry je to použitelný a praktický.
Tak, snad to všechno dává smysl. Pak, když by byly jakýkoliv otázky, pište je prosím do chatu. Pak, když byste měli cokoliv a chtěli se přihlásit o slovo, prosím, zvedněte ruku. Věřím, že tohleto v Teamsech už je celkem běžná praxe. Tak, aktivní znamená šťastný. Pro nás v Korintu velmi důležitý heslo. Ti z vás, kdo nás znají už spoustu let, ví, že jsme začínali s offline aplikací, ale to hlavní, co se teď děje ve vzdělávání, je možnost dát těm žákům do rukou digitální obsah tak, aby ho mohli aktivně vytvářet. A právě proto dneska budeme pracovat s tou online aplikací. Jo? S možnostmi sdílení, s možnosti poskytnutí toho obsahu právě vašim žákům. Takže jak sdílet, jak jim umožňovat vytvářet nové materiály. Ta aktivita je strašně důležitá i pro náš well-being. Jo, často teďka v poslední době taky slyšíme o well-beingu, což je taky důležitý téma strategie ministerstva školství pro rok 2030. A je to taky možná takový buzzword, ale já vlastně chci ještě předtím, než tady budeme ukazovat ty praktické ukázky, zdůraznit, jak hrozně důležitý pro vaše žáky je, že je vtáhnete do hry. Že jim umožníte vlastně být aktivními partnery, protože ve chvíli, kdy oni jsou vašimi partnery, tak oni cítí zodpovědnost a cítí se mnohem víc motivováni pro tu výuku. Ty hlavní témata, které dneska pokryje, kritická práce s digitálním obsahem, tu bude metodika 1, editace a tvorba vlastního digitálního obsahu. Hodně z vás už tohleto ve vašich hodinách i s Korintem, i mimo něj praktikujete. Využívání obecně ICT pro podporu celoživotního vzdělávání a práce s různými aplikacemi, nástroji a zařízeními, abychom vlastně umožnili žákům kriticky posuzovat jejich výhody, nevýhody, omezení a přínosy, to, co můžu s různými technologiemi dělat. A význam digitálních technologií pro společnost a schopnost kriticky číst ty informace a nějaká a potom bezpečnost, etika, well-being. Tohleto téma si na konci spíš jen tak zmíníme, protože pro vás připravujeme zase další i akreditovaná školení, která se budou orientovat právě i na well-being. Takže o ten se dnes jenom v rychlosti otřeme. My jsme v minulosti už vytvářeli metodiky, které reflektovaly model takzvaný 5E, který tady v Česku není tak dobře známý. Orientuje se vlastně okolo 5E, engage, explore, explain, elaborate, evaluate, zapojit, prozkoumat, vysvětlit, jako rozvést, kriticky, prakticky využít a vyhodnotit, jo, nějaký hodnocení té práce. Dneska není naším cílem si tohleto až tak do detailu rozvádět, ale ti, kdo naše webináře navštěvují pravidelně, tak se s tímhletím od nás setkávají. A my máme vlastně v tuto chvíli anglické metodiky pro americké školy, je jich zhruba 1000 a nabízíme je teďka nějaké zpětné vazbě. A já na konci dnešního webináře ukážu zhruba, jak vypadají, pakliže byste je chtěli využít a dát nám na ně zpětnou vazbu. Každopádně orientují se okolo aktivity žáka, kde vy, učitelé, jste spíš mediátoři, ti, kdo ji nechávají, ti, kdo žákům dávají svobodu, nechávají je prozkoumávat ten obsah, ty 3D modely, nechají je jeden druhému vysvětlovat. To znamená, vy nejste ten, kdo vysvětluje, vy nejste ten nejchytřejší ve třídě, ale vy jste ten, kdo nechává ty žáky učit jeden druhého. Samozřejmě potom ta elaborace, nějaký praktický využití jako v praxi, jako v životě, jo, to už se blíží třeba té badatelské výuce, kterou dneska taky spíš letmo zmíníme, ukážeme si nějakou rychlou ukázku a samozřejmě neustále získávání zpětné vazby, ať už formativní nebo sumativní v podobě nějakého kvízu. Jo? Všechny tyhle ty části vždycky vyžadují nějakou průběžnou evaluaci. Jak tohle to poměrně abstraktní, možná teďka na první pohled, tak vypadá, metodiku můžeme dostat do té výuky tady v českém prostředí, to nám za chviličku ukáže Monika. A já vlastně zmíním ještě další model, o kterém často slyšíme 4C neboli 4K, to znamená kritické myšlení, komunikace, kooperace a kreativita. Tohle jsou čtyři hlavní vzdělávací výstupy, tak podle takzvaných
důležitých dovedností pro 21. století ve vzdělávání. Tak, já v tuto chvíli předávám po tomhle trošku víc povídacím úvodu slovo Monice, aby nám ukázala v praxi, jak ty naše metodiky vypadají, co si z nich můžete vzít, jak pomocí nich můžete učit Korint. Tak, Moniko, slyšíme se? Tak, možná, že Monika se musela krátce odpojit, tak já ji zase přidám. Tak, Moniko, slyšíme se teďka? Jsi už s námi na drátě? Ano, ahoj, dobrý den všem. Skvělý. Zdravím pana Filase. Jo, dobrý den. A Moniko, můžeš klidně začít s ukázkou těch metodik. Dobře, tak ještě jednou dobrý večer. Všechny vás zdravím a jsem moc ráda, že vám dneska můžu ukázat první metodiky, které navazují na revizi RVP a ukážou nebo vás můžu inspirovat k tomu, jak ve svých hodinách pomocí aplikace Korint rozvíjet digitální kompetence. Já budu sdílet obrazovku a budu ukazovat věci přímo v aplikaci a poprosím vás, kdybych třeba mluvila moc rychle nebo něco nebylo srozumitelné, tak abyste mi do toho klidně skákali, zastavili mě. Tak můžu se jenom zeptat, jestli je vidět, co sdílím? Ano. Výborně, děkuju. Tohle je stránka konkrétní z našeho webu, kde můžete uvedené metodiky najít. Budeme moc rádi, když se na ně podíváte, dáte nám zpětnou vazbu, podělíte se o názory, co si o tom myslíte. Nyní jsou čtyři a jsou takové docela jednoduché, protože jsme chtěli hodně rychle zareagovat na revizi RVP, abyste měli možnost už před Vánoci si vyzkoušet, jak rozvíjet digitální kompetence díky aplikaci Korint. Potom budeme k tomu dělat různé nástavby a navazovat dalšími aktivitami. My jsme spíš chtěli, aby byla nějaká první ochutnávka k dispozici ještě před Vánocemi. Ty metodiky jsou tedy zatím čtyři, jak jsem řekla. A já bych asi hned klidně začala první metodikou. Stručně řeknu, jaká je struktura a ukážu konkrétní příklad na modelu v aplikaci Korint. První metodika se jmenuje kritická práce s digitálním obsahem a my jsme využili jako příklad předmět zeměpis, protože na stránkách RVP je konkrétní doporučení, že by se předmětu zeměpis měly využívat virtuální materiály a různá videa a simulace, právě aby došlo k lepšímu pochopení různých jevů a procesů a geografických reálií. Já jsem tedy v metodice vybrala jako příklad model rozložení vody na zemi. A nyní vám ukážu, jak pomocí něho v této konkrétní metodice můžete vést hodinu nebo se tím třeba jenom částečně inspirovat. Hlavními vzdělávacími cíly v této metodice je, teda s ohledem na ty digitální kompetence, aby žák ovládal základní funkce tohoto rozhraní práce s 3D modelem, aby si ho mohl prohlížet, uměl ho otáčet, nevím, zvětšovat, přibližovat. To znamená, že pokud je to úplně první zkušenost vašich žáků, s aplikací Korint, tak je dobré tomu taky věnovat nějaký čas a ukázat jim ty důležité funkce, které potřebují znát a ovládat. Výstupem by teda mělo být, že žák dokáže z 3D modelu vyčíst klíčové informace, které potřebuje, pochopí znázornění jevů a bude moct popsat a hodnotit skutečnosti, o kterých tenhle model pojednává. Je dobré tedy žákům vysvětlit, že tady nalevo je nějaké menu, které může znázorňovat konkrétní části toho modelu, že to by si mohli proklikat, pokud s tím modelem pracují, a potom, jaké má funkce spodní panel, ale k tomu si ještě vrátím. Jak jsem řekla, vybrala jsem teda předmět zeměpis a v téhle první metodice je cílem kritická práce s digitálním obsahem, to znamená, že zatím žáci nevytváří nic vlastního, ale spíš se snaží pracovat s tím, co mají a vytěžit z toho maximum. V první části té metodiky popisuju, že jak by se měl učitel vlastně připravit na tu hodinu, to znamená, měl by si najít konkrétní model, se kterým chce pracovat,
může teda klidně tenhle nebo jakýkoliv podobný, kde je zaznačeno více nějakých dílčích částí, aby ten žák měl s čím pracovat. A potom si k němu vytvoří přípravu. To znamená, že si klikne tady na vytvořit přístup pro studenty a buď si skopíruje tento QR kód. V této metodice stačí pro žáky pracovat se smartphonem, protože oni si ten model prohlíží a potom vyplňují něco do papíru, takže je možné pracovat s QR kódem. Ten si nasdílíme tak, že klikneme tady vpravo na přidat do galerie. A potom, když kliknu tady dole v nabídce na vyfotit, tak ten kód mám tady přidaný a můžu si ho buď stáhnout do počítače, nebo přímo vložit do dokumentu Microsoft Word nebo do jakéhokoliv jiného, kde chci zpracovávat tu přípravu pro svoje žáky. A nebo teda můžu zvolit metodu skopírování odkazu, kliknutím si skopíruji odkaz ve studentském přístupu a potom si skopíruji i přístupový kód. Opravdu záleží. To asi tady nebudu ukazovat to propojení, ale můžu teda, když vytvářím tu přípravu, jenom takto ukázat na prázdném dokumentu, že si tady napíšu rozložení vody a tady si dám ten odkaz, tady si třeba napíšu kód dvojtečka a opíšu tam ten kód. Já už teda v Microsoft Word mám i vložený doplněk. To znamená, že ten kód, který jsem si vyfotila, můžu takhle kliknutím a potom pomocí Ctrl V vložit přímo do dokumentu a zmenšit, jak potřebuju. To je samozřejmě opravdu jenom náčrt, vy to určitě budete mít hezčí, dáte si s tím více práce než já teďka, to byla jenom ilustrativní ukázka. Takže poté, co si takhle vytvořím nějakou přípravu tím, že nasdílím ten model, tak by bylo dobré tam napsat téma té hodiny, nějaké zadání a nějaké návodné otázky, abych ty studenty vedla k tomu, co mají na tom modelu zkoumat. Tady u tohoto konkrétního příkladu je dobré asi podívat se i, co se píše v poznámkách, kromě struktury toho modelu, a můžu ty otázky formulovat i z toho. Třeba, co rozumí konkrétně pod pojmem hydrosféra, nebo jaké funkce má voda v krajině, nebo v jakých formách se voda vyskytuje, nebo například i konkrétní poměry vody, protože v téhle části modelu tady dole vidím procentuální zastoupení. Nevím, jestli to je dobře vidět, když takhle sdílím. Takže opravdu je dobré, aby ten učitel v přípravné fázi si to proklikal a podíval se, co všechno je možné z toho modelu zjistit a to formuloval do otázek, do té svojí přípravy, do hodiny. Když mám tu přípravu hotovou, tak studentům, žákům řeknu, co je čeká, trošku na to připravím, namotivuju, aby měli větší chuť do práce, rozdám jim tu přípravu buď v digitální formě, anebo klidně vytištěnou, protože ty QR kódy, pokud by pracovali se svým smartphonem, tak se dají v pohodě naskenovat i z papíru. No a žákům teda dám nějaký prostor, aby si zkusili s tím modelem pracovat, aby si ho prohlídli a seznámili se s tím rozhraním. Pro tuhle konkrétní metodiku je důležité ukázat jim, že dole jsou poznámky a že v nich si můžou taky něco přečíst o tom modelu. A potom vlastně žáci zpracovávají otázky do té učitelské přípravy podle toho, co tam učitel pro ně formuloval. A v další fázi se můžu o tom společně pobavit nebo si to nějakým způsobem ve třídě nazdílet, nebo můžu jít třeba otázku po otázce a učitel může vyvolávat žáky a doplnit to vždycky nějakou další návodnou otázkou nebo svým komentářem. Tohle je opravdu jakoby nejjednodušší a nejnižší level té metodiky, jenom kritické práce, kdy žák pracuje s tím, co mu učitel připravil a s tím modelem, který pro něj připravil. To je teda ta metodika číslo 1 a opravdu by to mělo být nějaké zakončení ze strany učitele, aby ten žák měl prostor reflektovat nejen své nové poznatky, ale i tu práci s aplikací a s 3D modelem, aby se ten učitel ujistil, že to mělo smysl a že tahle forma výuky je pro ty žáky přínosná. Tím, že ty metodiky cílíme na digitální kompetence, tak by měl být právě prostor i na tohle, nejenom na to téma rozložení vody, ale aby se žáci podělili o to, jak je pro ně tahle forma přínosná, jestli se jim to líbilo a jestli jim to vyhovuje.
To je teda asi k té metodice jedna všechno, tak já na chvilečku ukončím sdílení, jestli třeba se někdo z vás nechce na něco zeptat. Pokud ne, tak asi můžu plynule přejít k metodice číslo 2. Takže si opět zapnu sdílení. A metodika číslo 2 už je postavená zase trošku výš, protože tady už žáci vytváří nějaký svůj vlastní obsah. Metodika se jmenuje editace a tvorba vlastního digitálního obsahu, konkrétně tvorba a sdílení interaktivního materiálu s 3D modelem. Tady jsem zase jako vzorový předmět vzala přírodopis pro změnu, aby tam bylo širší zastoupení těch modelů. A žáci potřebují už kromě smartphonu i počítač anebo svůj notebook, protože budou sami něco vytvářet a přece jenom na té malé obrazovce a bez klávesnice by to nebylo úplně pohodlné. Takže je dobré třeba počítat s počítačovou učebnou anebo říct žákům, aby si donesli vlastní zařízení. Tady jsme právě taky reagovali na doporučení RVP pro předmět přírodopis a to zní, že prostřednictvím digitálních technologií by žáci měli rozumět přírodním jevům, které v reálném prostředí je složité pozorovat. Tady učitel v přípravné fázi si najde model, se kterým chce pracovat. Já jsem konkrétně zvolila model fotosyntézy, ale když se podívám, co je tady dostupné v materiálech, v 3D modelech, tak vidím, že jich tady je několik. Já jsem do metodiky jako ukázku zvolila tenhle model stromů. Takže je zase dobré potom, aby si ten učitel, když se dívá, jak to téma uchopí, aby se podíval, co všechno je k tomu dostupné přímo v tom modelu, anebo i v poznámkách. Tady je snazší, že učitel vlastně musí studentům jenom nasdílet přístup k tomuto modelu a nemusí vytvářet žádnou velkou přípravu, to je naopak úkolem těch studentů samotných. Takže opět si kliknu na vytvořit přístup pro studenty. Tentokrát teda nepoužívám QR kód, protože studenti pracují na počítačích, takže je lepší tady si skopírovat odkaz a přístupový kód. Zase je dobré tu hodinu nějak uvést a říct studentům, čemu se budou věnovat. Nejenom, že budou pracovat s 3D modelem, ale i tematicky to nějak uvést, aby věděli, jakému tématu se budou věnovat, dát nějaké zajímavé otázky, jestli ví, co je to fotosyntéza, proč je pro člověka důležitá a nějak je naladit na to téma, které se bude probírat. A potom tím, že studenti jsou na počítači, tak je učitel vyzve, aby si otevřeli nějaký nový dokument, třeba ve Wordu nebo Google dokument, a aby si sami formulovali nějaké otázky k tomu tématu, které třeba u nich vyvstaly, když si tady proklikávali ten model. To znamená, můžou položit otázku třeba, jestli rostliny dýchají i ve tmě, když potřebují tolik světla a různé jiné zajímavosti. Ale není důležité, jestli to odpověď znají, spíš oni vypracovávají interaktivní materiál pro své spolužáky, takže je to o tom, aby každý ten jejich materiál byl jinačí. A dalším úkolem, který zmiňuji v té metodice, tak pro studenty může být, že si tady otevřou konkrétní část toho modelu, třeba zaznačenou vodu, nebo oxid uhličitý, nebo glukózu. A protože v těch digitálních kompetencích je, že by měli umět pracovat s různými nástroji a umět je i sdílet, tak oni právě sami tímhle můžou si vytvořit obrázek, který vloží do dokumentu. Což může znamenat, že třeba komplikaci, pokud nemají ještě propojení s doplňkem, a nebo si můžou prostě ten obrázek jenom uložit do počítače. Jde tam o to, že oni si proklikávají ten model a dívají se, z jakých částí se skládá a ostatní studenti potom právě hádají, co je na tom obrázku zaznačeno. Já možná ukážu, jak může ta příprava vypadat, protože tady v té mé metodice je znázorněno, tady je třeba ten samotný výřez, co vyfotil student.
a nebo tady. A tady já to zvětším, jak může vypadat ten studentský materiál. To znamená, je tam téma, je tam jméno žáka, který dostane potom ten materiál, nějaká definice třeba pojetí fotosyntézy, co napadlo toho žáka, otázky, které ho zajímají, a potom ta hádanka v podobě toho, jaká část fotosyntézy je v modelu zaznačena. No a jakmile má žák tuhle přípravu hotovou, tak si ji s někým vymění, to znamená, že si tím zkouší nejenom formulovat úkoly pro někoho jiného, ale taky odpovídat na úkoly svých spolužáků. To znamená, že si ve třídě ty materiály nějakým způsobem zamíchají, zkouší si odpovědět na ty otázky. Samozřejmě asi ne na všechny najdou odpovědi přímo v aplikaci Corint, takže je fajn studenty navést, že můžou používat i internet, například vyhledávač Google a něco si o tom tématu navíc přečíst. To je nedořešené, tak je fajn, aby zaznělo právě potom v závěrečné části hodiny, v té reflektivní, kde je opět nějaká diskuze s učitelem, kde můžou žáci říkat zajímavosti, co našli v těch jiných přípravách, nebo to své pojetí, definice, fotosyntézy. Ale zároveň kromě té tematické reflexe by tam mělo probíhat i nějaká diskuze o tom, jak ty 3D modely pomáhají ilustrovat přírodní jevy, jak pomáhají pochopit nějaké procesy a jak díky nim to učení může být názornější. A to nejen tak, že student nebo žák je konzument toho obsahu, ale že i on vytváří nějaké materiály pro své spolužáky. Takže to byla rychlostní metodika číslo 2. Já zase udělám krátkou přestávku a podívám se, jestli někdo z vás nemá nějaké otázky nebo třeba podněty, nebo jestli s tím už máte zkušenost. Určitě budete mít možnost se doptat i na konci. A taky plně respektujeme, jestli to dneska máte úplně uvolněný a během toho třeba něco pečete. Je to v pořádku, ptáte se nás na ty záznamy, takže připomínám, že určitě záznamy z tohoto webináře budou. Já bych, Moniko, do toho krátce vstoupil a místo toho, abych ukazoval dneska ukázky toho, jak se digitální kompetence učí na školách, jako nějaký separé blok, tak vlastně to, co se tady ukazujeme, se pokusím dát právě do kontextu toho, jak už vy dneska ten Corint na školách používáte. A já proto si nazdílím obrazovku, udělám to ještě jednou se zvukem, což rádi všichni zapomínáme. A odkážu vás do našich učebních materiálů na stránkách a prokliknete se tam taky z aplikace. A my tady máme jedna, která čerstvě už i záznamy, respektive prostřehy z webinářů. Třeba z toho předchozího, nebo i z těch předchozích v tomto roce. A je tady celá řada aplikací těch výuky těch digitálních kompetencí, které pro vás můžou být inspirativní, které skvěle navazují na to, co to ukazovala Monika. A já ukážu jeden konkrétní příklad z webináře z října s paní Natálií Adamusovou, která ukazuje, jak využívá Corint s Canvou. Canvu všichni znáte, Canva se, nebo asi hodně z vás, Canva se používá nebo prosazuje i ve vzdělávání a už je to i vzdělávací produkt, je to nástroj na snadné vytváření vizuálních materiálů. A paní Natálie Adamusová, kromě toho, že dílí právě Corint QR kódy a s možnostmi sdílení pro žáky, tak ukazuje, jak ona vytváří, jak nechává své žáky vytvářet obsah z 3D modely a Canva. Učitele na hodinu. Mám tady právě jeden z podkladů, které ta Canva nabízí. A vlastně, když chceme připravit nějaký takový zajímavý pracovní list a trošku ho povýšit o nějakou tu jazykovou kompetenci žáku, tak opět si můžeme vyhledat model. Já se vrátím k té kosterní soustavě, kterou jsem tam měla předtím. A přestože oni to tam mají připravené, tak my využijeme Corint, kde máme nějaké ty informace navíc. A vyberu si tady například kostru, kterou opět tady přes snímek si vytvořím snímek bez pozadí, který si zase snadno stáhnu a uložím. A teď, aby jsme se nezdržovali, já už to mám tady připravené v té kanvě, tak tento obrázek si vložím přímo tady do pracovního listu. Já si to tady jenom trošku upravím. A tenhle můj připravený pracovní list, který mám takhle nachystaný,
můžu zase snadno sdílet do učebny Google. Pro ukázku vám to v rychlosti ukážu. Takže já si tady vyberu učebnu, do které vytvořím například úlohu nebo úkol, kde zadám žádku na kostra a napíšu jim stáhněte a vyplňte pracovní list, který následně pak odevzdají. Já jim to zadám jednoduše jako úkol a ukážu vám teď, jak snadno s tím půjde pracovat. Takže já si otevřu tady zadané úkoly, on se mi už tady zobrazil. Já si tenhle pracovní list stáhnu, použiju ho jako šablonu, s tím, že žák si ho potom může tady jednoduše stáhnout jako obrázek. Takže opět si ho stáhne, otevře ho a může ho tady jednoduše upravovat tím, že například si tady bude přirazovat jednotlivé kosti, které vlastně má tady například, jo, tady jsem to dala špatně, to je jedno ukázka. Takže takhle a potom si ho uloží a může nám ho odevzdat jako úkol. Tak, to byl jeden příklad, tak, jak i žáci můžou používat Canvu v takový jako relativně triviální, že, přiřazování části k modelům. To je víc taková jako, že, ještě přírodopisná tematika, ale právě ta práce s tím digitálním obsahem vizuálně za pomocí takovýchhle nástrojů je přesně je jeden z těch příkladů, co jsou ty digitální kompetence. Další příklad ještě ukážeme. Snad teda nepředběhnu, Moniko, tebe právě s rozšířenou realitou. Ale vlastně, když už tady máme paní Adamusovou, ještě ráda tak ukázala, ukážu, že těch používá AR. Právě augmentované reality, alebo té možnosti dělat takové zajímavé věci. Já si tady vyberu například tenhle model. Když můžeme vlastně se dostat k tomu nějakému modelu mi přímo, tak a k tomu mám pro vás takovou drobnou ukázku ještě mého vlastního videa, které jsem využívala hlavně, když byl online, když byl COVID. Takže nakonec mám pro vás tady ještě takové videjko. Doufám, že se nikdo nezlekne, takže prosím. Dobrý den, milí žáci. Dneska si procvičíme slinné žlázy. To byla Natálie Adamusová z ostravského gymnázia Edukanet, kterou určitě zase na našem webináři přivítáme. Na těch učebních materiálech je celá řada dalších materiálů. Třeba Michaela Pulpánová na tom posledním webináři taky ukazovala, jak oni s žáky v základní škole Vrchlabí točí videa v podstatě z geografického průzkumu nebo přírodopisného průzkumu tropického pralesa. Tak jenom ukážu rychlý příklad. Páry dostali každý svůj zase skupinová práce a tadyhle děvčata měly nějaký tropický prales. Kdy vlastně je to tak, že si pustíte ten obrázek a oni k tomu zkusí namluvit nějaký komentář, tak já jenom chvilinku, ono je to dlouhý. Myslím, že tady se nám zrovna zadrhlo to pouštění videa, takže holky, jak popisují dnešní prales, potom ukážu ještě v dalším vstupu. A potom, tady mám další ukázky, ale teďka předám zase slovo Monice a potom se zase objevím zpátky s nějakým příkladem od vás, učitelů, jak využíváte, jak aktivizujete za žáky, jak je sami necháváte vytvářet jejich vlastní obsah, jejich vlastní přípravy. Takže Moniko, klidně můžeš pokračovat se třetí metodikou. Děkuju, já právě můžu na tohle hezky navázat, protože třetí metodika je tvorba komentovaného videa pomocí 3D modelu. Tak já zase nasdílím obrazovku, abych ukázala, jaký model jsem použila jako příklad.
Tak tady v té metodice jsem použila jako příklad předmět chemie, protože opět na portálu RVP je doporučení, že z hlediska 3D modelů, simulací a videí je dobré používat proto, aby žáci pochopili chemické procesy. Nevždycky můžou různé experimenty provádět v laboratoři a tady právě díky těm různým 3D modelům vidí názorně procesy, které jinak jsou obtížně sledovatelné. V téhle metodice teda žáci aktivně vytváří komentované 3D video. Je tedy fajn, aby měli po ruce třeba svůj smartphone kvůli selfie kameře, kdyby chtěli natáčet vyloženě se svým obličejem. Já v té metodice mám jako příklad model změna skupenství látek, tak já ho tady otevřu. Opět by měl učitel v přípravné fázi si ten model pořádně prostudovat a potom na začátku hodiny říct studentům, jaké bude téma a zároveň, co bude jejich úkolem. Aby je taky seznámil s prostředím, protože možná ne všichni si už vyzkoušeli, jak se ovládá aplikace Corint, a zejména pro tenhle úkol je důležité podívat se tady na tlačítko rozšířená realita, díky kterému můžou právě ti studenti natáčet video komentované. Já to teda ukazovat nebudu, když už Martin pouštěl záznam, jak to vypadá v praxi, jenom řeknu, co by mělo být výstupem. Tak student by měl nejenom umět pochopit nějaký chemický proces, ale měl by ho umět taky vysvětlit na základě videa, které tvoří. A z hlediska těch digitálních kompetencí by měl teda být schopen natočit komentované video s tím, že v něm ukazuje nějaký 3D model a vysvětluje proces. Když žáci natočí tahle videa, tak potom si je vzájemně nasdílí. Je fajn, aby učitel na tu hodinu vybral více různých modelů, aby všichni nedělali to samé. O to zajímavější je potom ta fáze sdílení, když nemají všichni ten samý model a popisují různé věci. Právě v aplikaci Corint je možné najít podobné modely na nějaká témata nebo na ilustrování stejných jevů třeba na jiných modelech. A potom je tady taková varianta pro pokročilé, anebo kdyby zbyl nějaký čas, nebo pokud by se učitelům tahle varianta líbila, tak je dobré tvořit třeba nějakou galerii těchto komentovaných videí na různá témata a různé procesy. To znamená, že to není jednorázový úkol, ale žáci si můžou tvořit nějaké portfolio, nebo jestli mají nějaký sdílený prostor virtuální ve třídě, kde mají svoje materiály vystavené, tak je fajn tam tahle videa ukládat, aby se k ním jako žáci mohli vracet a třeba je doplňovat o další zdroje, které k tomu najdou, o další YouTube videa, o další odkazy, protože potom tvoří něco, co je opravdu komplexní, nějaký jako velký výstup a není to, že si jednou jenom zkusili vytvořit nějaké video. Takže ta třetí metodika právě ukazuje, že pokud je opět míč na straně žáka, tak nejenom učitel si může připravovat hodinu pomocí modelu v aplikaci Corint, ale může to dělat i sám žák, protože ty možnosti tam jsou a právě takové peer-to-peer učení je taky určitě efektivní způsob předávání různých informací. Takže naučiteli potom, jak naloží s tím výstupem studentů, ale určitě by byla škoda, když oni do toho vloží svoji energii, tak to jenom jako někde schovat. A ačkoliv v jedné vyučovací hodině není možné si všechno nasdílet, tak proto je dobré mít nějaké prostředí nebo nějaký prostor, kde ta videa budou vystavená, aby se potom na to mohli spolužáci podívat třeba v jiné hodině nebo ve svém volném čase nebo doma, když na to budou navazovat nějaké další domácí úkoly. A jenom bych teda asi řekla, že je teda důležité fakt žáky seznámit s tím prostředím, ukázat jim, jak se to video natáčí, že můžou s tím modelem pracovat pomocí tohoto rozhraní, ale to záleží, jak máte zkušenou třídu, nebo jestli třeba vidí aplikaci Corint poprvé. Tak to je asi všechno k té metodice číslo 3. Opět počkám, jestli máte nějaké podněty. Pokud je tady taková pomočka, tak já ji asi využiju k tomu, jenomže bych řekla, že všechny ty metody jsou koncipované pomocí třífázového modelu učení EUR. To znamená, že kromě nějaké přípravné fáze učitele je první fáze v hodině evokace, to je právě ta motivační fáze, kde učitel ty žáky zasvětí do toho tématu, motivuje je k tomu, co budou dělat, seznámí je s průběhem, aby oni věděli, do čeho jdou.
Pak je ta fáze uvědomění, to je většinou ta samostatná práce žáků, kdy zkoumají to téma, přichází na nové informace, snaží se ho uchopit, nějak zpracovat, tam třeba vytváří ty interaktivní materiály nebo ta komentovaná videa. A potom přichází fáze reflexe, kde učitel s žáky diskutuje, doplňuje téma nějakým svým výkladem nebo se snaží v nich podnítit další přemýšlení pomocí nějakých otázek. Měl by mít spíš nějakou roli moderátora, než aby vedl opravdu frontální výuku a měl nějaký jako výklad. Měl by dát slovo těm žákům a jak už jsem řekla, měl by dát prostor jim reflektovat nejenom ty nově nabité informace a znalosti v tom tématu, ale nějak s nimi probrat i to, jak se jim pracovalo s tím 3D modelem, jak je bavila tvorba materiálu a se sbírat nějaké jejich dojmy. Právě kvůli tomu rozvíjení i digitálních kompetencí. Tak to je ode mě ohledně třetí metodiky asi všechno. Znova připomínám, pakliže byste měli jakýkoliv otázky, ptejte se a dostaneme se k tomu. Já si teďka nazdílím obrazovku tady u sebe a já si teďka vezmu slovo, abych jednak přemostil zase nebo ukázal na příkladu použití mezi učiteli a na čtvrté metodice a taky vám nazdílal takový příklad ještě, jak můžete to celoživotní učení, respektive tu náplň celoživotního učení, nebo tu vášeň pro celoživotní učení kultivovat s vašimi žáky. Tak já si dám teďka na hlavu brýle pro virtuální realitu a koukám, že nezdílím to, co tu vidím, takže teď už vlastně přecházíme do používání dalších typů brýlí nebo zařízení, čemu se věnuje ta čtvrtá metodika. A chci tady právě ukázat jeden takový příklad, jak jako mezi žáky podněcovat vášeň pro objevování světa kolem sebe. A když už se bavíme o to celoživotní učení, tak vlastně i podněcovat vášeň pro prozkoumávání nějaké budoucí jako studijní a profesionální kariéry. Tak tohle to je potápění se žralky, což je něco, co nás vždycky děsilo a v té virtuální realitě. Tak a já teďka, jo, vidíte, ok, jenom jsem se chtěl ujistit, že vidíte to, co já. Tady vidíte potápěčku, jak se potápí prostě přímo s bílými žraloky. Což už dneska dělá čím dál víc profesionálů i bez klece. Tohle to už je starší video. A já osobně jsem tohleto zvolil jako takový svůj životní příběh, protože já od malička jsem chtěl být oceanograf a bylo mým snem potápět se žraloky. A zatím se mi to ještě neuskutečnilo, nepodařilo uskutečnit tenhle ten sen. Ale kdo ví, třeba mě kariéra v Korintu nakonec vrátí zpátky v úvozovkách zpátky pod hladinu. A to právě potápění s těmihle krásnými tvory, kterými přišli zrovna tady dát pusinku průzkumnou, protože jak víme, že žraloci ochutnávají svět nebo získávají spoustu taktilních informací právě pusou. No a vlastně, když už třeba z žáky právě tuhle jako skrze zážitek z nějaký s něčím tak jako sugestivním, jako je potápění se žraloky, tak potom vlastně můžu s něma kultivovat další výuku. Takže já mám tady teďka prohlížeč v YouTube s virtuální realitou, tohle běžné YouTube video. Opět vracíme se už k té čtvrté metodice, která je o používání různých nástrojů a pomůcek a technologií. Tohle běžný YouTube video, který prostě je k dispozici v 360 stupních, to znamená i ve virtuální realitě. A tady už mám aplikaci Korint. Taky jsem prostě přihlášený ve své online aplikaci pod svým účtem, kliknu na virtuální realitu a můžu si prohlédnout a prozkoumat žraločí vnitřnosti a můžu si třeba
prohlédnout, proč jsou tak strašně důležitý jeho játra, k čemu pomáhají, žralok má enormně obří játra, a můžu skrze průzkum žralka pochopit i jeho dopad na ekosystém. Můžeme si o žralkovi říct, že je vlastně klíčovým predátorem v oceánech, protože je to vlastně takový čistič oceánů, vlastně, když loví primárně oslabené živočichy. A můžeme si takhle propojit využívání v aplikaci Corint jako nějaký zdrojový obrazový materiál a stejně tak můžu tady ten průzkum v tom Corintu doplnit i o fotografování. Jo? Vracíme se, já se takhle přitáhnu trošku blíž a vracíme se zpátky k tomu, co ukazovala Monika v metodice 2. Já teďka nemůžu fotit, protože sdílím svou obrazovku, ale kdybych nesdílil obrazovku s vámi, tak tady můžu hezky jenom kliknout na vyfotit a vyfotím si jeho vnitřnosti, potom si je můžu poslat do vlastního referátu, do vlastní nějaké přípravy, pracovat s Canvou, PowerPointem, a nebo dalšími nástroji. Takže znova, já jsem udělal takové přemostění mezi celoživotním vzděláváním, to znamená následováním v tomto příkladě následováním nějaké touhy průběžného vzdělávání o nějakém tématu, zažehnutým nějakým zážitkem nebo nějakou touhou z dětství. A volně jsem přešel k metodice 4, která už je o využívání různých typů nástrojů a pomůcek. Tak já teďka mluvím trošičku mimo obrazovku, tak se vrátím zpátky, abych mluvil směrem na vás. A to, co chci udělat, je, že já kromě toho, že jsem vám ukázal, jak to používám ve virtuální realitě, tak já si teďka kliknu na vyfotit a tady už v aplikaci Corint já už fotit můžu. Tak. A můžu si toho žraloka hezky nafotit a potom celý model. A potom ty obrázky vložit třeba do své PowerPoint prezentace a pak s tím pracovat dál pomocí toho doplňku v aplikaci Corint. Ukážu, co mám na mysli. Tak, vrátím se zpátky. Ukážu, tak zvolím si nějakou jinou prezentaci a jo, v podstatě tady už pracuju s těmi doplňky, jak vy to znáte, propojení s Officem. A mám tady 3D modely, mám tady QR kódy. Tady potvrdím antivirus. Pardon. A můžu vlastně přidávat fotky z toho Corintu právě do svých příprav. Já toho žralka jsem si nafotil zrovna v jiném účtu Corintu. Mohl bych to teda teďka spárovat v rychlosti, aby se mi ty fotky z té virtuální reality propsaly do toho doplňku, ale o konec konců tak ukážu to v rychlosti. A ukážu to v rychlosti, jak jsem to udělal. Teďka sledujete teda jiný okno. No možná teďka s těma brýlema to je přece jenom trošku složitý. Tak já to teďka přeskočím, jenom jsem vlastně chtěl ukázat, já jsem si trošičku naběhl, jenom jsem chtěl ukázat vlastně, jak vy můžete, a vy to velká část to zná, cokoliv, co si vyfotím vlastně v rámci té aplikace Corint, v rámci svého účtu, tak si můžu přidat i tady do toho panelu a vkládat si to do svých prezentací. To je vlastně další věc, která prostě souvisí s digitálními kompetencemi. A něco, co já prostě na webinářích nebo ukázkách ukazuju, je možnost použití screen recorderu v PowerPointu, kdy si třeba mikroskopický deep zoom obrázek v Corintu a natočím obráceně a pak vlastně ho používám jako zoom out a ptám se svých žáků vlastně, co vidí a stimuluji jejich představivost a imaginaci
a dělám takhle takový jednoduchý mikroskopický video za použití deep zoomu v Corintu. Jo? A co jsem použil v podstatě jenom vložit, no, když bych to chtěl vymazat a vytvořit nový materiál. Ještě jednou. Nejdřív chci do aplikace Corint. Je teď už tak. Vidně toho. Žraloka. Žralok bílý anatomie v aplikaci Corint. A napotím si ho klidně teda znovu tady. Tak, jak jsem to ukazoval v tom VR-ku. A rozšířenou realitu teďka používat nebudu, to už jsme viděli. A vidíte teda, že já na tom slajdu můžu použít ty obrázky, které jsem si teďka vytvořil. A takhle si můžu udělat nějakou prezentaci nebo nějaký spíš jako leták, plakát, ale na dalším slajdu, a to je to původně, kam jsem mířil, si můžu natočit toho žraloka přímo jako video. A to je to, jak jsem dělal ten mikroskopický deep zoom snímek. Zvolím si tady výseč. Tak. Teďka dám pryč. Jo, nahraju. Úplně jednoduchý nástroj, jak můžete prostě snímat cokoliv, co na obrazovce děláte. Jo, dělám výklad vlastně žraloka, jeho těla, čím je unikátní, proč je důležitý pro moře a pro oceány. A ve chvíli, kdy jsem hotovej, tak tady mám prostě video žraloka Korintu přímo ve své prezentaci, co na obrazovce děláte, i se zvukem, i s mým výkladem. Takhle vám vlastně vaši žáci můžou posílat zpátky svoje vyhotovené cvičení, svoje vyhotovené materiály, kdy aktivně vytvářejí obsah pomocí videí, pomocí 3D modelů, pomocí Corintu, anebo pomocí nahrávání obrazovky toho, co dělají ve virtuální realitě. Takže to už se dostáváme k té metodice 4 a já teďka chci ukázat video Davida Veselého, učitele, který taky byl hostem nedávného webináře minulý týden, který používá virtuální realitu taky ve výuce a kombinuje jej s množstvím různých materiálů. Já věřím, že vidíte. Že slyšíte zvuk. Já si to zvětším. Tak. David Veselý, gymnázium Bystřice nad Pernštejnem, na zřídu QR-ko, co s tím jsme přístupem. Žáci se načtou dané téma. V tomto případě se jedná o zeměpisu, tu žáci poskoumávají v tom historických časech, poskoumávají největší, nejzásadnější zemi. A tak to bychom to možná dělali s tím dalším týdem. Nahrávání video, reality. No a potom přichází na virtuální realita. Je jejich brýle z pohledu blízkým ve třídě. Žáci na těch skupinách se střídají při průzkumu těch témat. Takže žáci mají možnosti nejenom ty 3D modely kostýmů v virtuální realitě, ale mají zadávají studentský přístup, protože otevřou si studentskou stránku, zadají studentský přístup a otevírají ten nazdílený 3D model, který David Veselý, který pedagog, nazdílel a můžu se to prohlédnout ve virtuální realitě, ale já to teďka posunu a ukážu, jak vlastně žáci využívají tu virtuální realitu taky Google Earth.
a taky to bylo ohlížení dokumentárních filmů, v tomto případě myslím nějaký výstup na poslední zpátku od BBC, který podle zprostředkovává zase absolutně nedostupný zážitek práci s výstupem. To znamená zážitek, která je velmi zpustí, znamená v téhle zpustí, prostě zažít. Takže je tam nějaký zážitek, je tam vytváření vlastního obsahu, je tam kombinace různých typů zařízení, tabletů, vytištěných materiálů s odkazy na modely prostřednictvím QR kódů a taky použití teda té virtuální reality. Tak a já vlastně ještě zmíním jeden takový rychlý příklad, zase sdílím to, co vám chci nazdílet v rámci mé obrazovky ve VR-ku. Mrknu, jestli vidíte, co vidím já, zatím ne. Tak, nazdílím si vysílání. Tak. A kromě toho, že já si můžu prohlížet teda ty 3D modely ve VR-ku, ve virtuální realitě, tak já teďka... A dejme tomu, že moje lekce může vypadat tak, že si prohlídnu nějaký model v Korintu, dejme tomu třeba srdce, ať už řez, nebo dejme tomu prostě celý model. Tak. A potom, co si ho prohlídnu a nastuduju, tak se přesunu do jiné aplikace. Znova, nemůžu fotit, jinak bych si ten model mohl vyfotit, ale teďka vám sdílím obsah z brýlí, takže mě to nepustí, ale ukončím tady Firefox Reality, tady internetový prohlížeč a zapnu aplikaci Tilt Brush, což je 3D kreslení, respektive VR kreslení. A v Tilt Brushi, věřím, že pořád vidíte to, co vidím já, je to tak. V Tilt Brushi můžu žáky třeba nechat nakreslit tentýž 3D model za použití nových pojmů, které se naučili, za použití studia vlastně těch 3D modelů v Korintu, ať už na tabletu nebo opět v té virtuální realitě, a nechat je, pardon, nakreslit 3D model srdce, jo, za pomocí, tak tady nějaký, jako, nějaká neokysličená krev, kreslím dál. Okysličená krev a můžu si nechat, já teďka nemám čas kreslit celý srdce, ale můžu prostě kreslit koloběhy vody, různý nákresy, a vidím, že jo, a můžu anotovat a psát ve 3D. Já se už ani skoro neohlídnu, tak trášky, koloběh vody. H2O. A můžu potom tyhle ty materiály sdílet se svým učitelem. To znamená, nejdřív nastuduju něco v 3Dčku nebo virtuální realitě a potom to anotuju pomocí takovéhohle 3D kreslení v virtuální realitě, nebo prostě vytvářím svoje vlastní reprezentace těch nově nabitých znalostí. Tak, já teďka ruším sdílení a zeptám se, jestli jsou nějaké otázky. Tohle to byla vlastně čtvrtá metodika, která je o kombinaci různých aplikací, nástrojů a typů technologií. A pakliže ne, tak já to pomalu uzavřu. Ještě tedy se vrátím k těm jednotlivým tématům a krátce je okomentuji, tak jak jsem slíbil. My jsme si vlastně tady dávali na začátku ten přehled. Význam digitálních technologií pro společnost a její kritika. Jak to konkrétně použít třeba s tím YouTubem?
z vás, kdo to VR třeba používají, máte ty brýle pro virtuální realitu, nebo kdo používáte obecně YouTube, tak v podstatě víte, že na tom YouTube už na žáky vyskakují reklamy, a pak, když nemáte placenou verzi, a už vůbec ta reklama jako něco, co se jeví jako, dejme tomu, obstrukce při té výuce, nebo něco, co nemá být součástí výuky, je něco, na čem si můžeme hezky ilustrovat, jako téma, který slouží k mediální gramotnosti, ke kritice médií, k tomu, že si někdo platí za naši pozornost, jak funguje obecně inzerce, jak funguje třeba sběr dat, jo, jak se bezpečně pohybovat v virtuálním prostředí nebo v online světě. To už jsou témata, ke kterým dneska už existuje poměrně hodně materiálů a ty digitální kompetence se někdy dle výkladu mnohých trošku omezují právě na ten výklad jako bezpečnosti pohybu v kyberprostoru. My tomu tady teďka nebudeme věnovat vlastně moc prostoru, nebo respektive žádný prostor. Chci to tady jenom zmínit a můžeme se k tomu vrátit někdy příště, ale o tomhle už dneska existuje poměrně dost literatury. A to šestý téma, jo, jsem tímhle tím otevřel, když se bavíme o well-beingu, my teďka s Korintem připravujeme akreditovaná školení pedagogů právě v oblasti well-beingu a digitálního well-beingu, to znamená i nějaká digitální hygiena, jak dosáhnout nějakého mindfulness, jak dosáhnout koncentrace, jak dosáhnout nějaké hygieny práce s technologiemi, aplikacemi, jak usměrnit naší pozornost, jak vlastně čelit všem těm nástrahám digitálního světa a formou zážitku a formou nějaké v podstatě nějakého well-being zážitku, to znamená vy, učitelé, byste se u toho měli cítit dobře. V tuto chvíli to pro vás připravujeme a bude to dostupné, dejme tomu, takovéto školení bude dostupné během několika měsíců, takže nás kontaktujte, pokud byste měli nějaké otázky nebo měli zájem o takovéhle školení od nás. Tak, co se týká těch akreditovaných DVPP, už tuhle tu chvíli existují školení právě digitálních kompetencí a hlavně práce s virtuální realitou a 3D modely, které děláme. Já jsem na školách po celé republice několikrát týdně, pracujeme s virtuální realitou, takže tam se můžete dozvědět mnohem víc o tom, jak propojovat tištěné materiály, 3D modely, různá multimédia, jak aktivně tvořit nový obsah a právě třeba používat taky rozšířenou a virtuální realitu. Takže jednak k tomu připravujeme ty metodiky pro vás, z nich jsme si dneska něco ukázali, a jednak prostě pak, když byste měli zájem o akreditovaná školení od nás, dejte vědět, domluvíme se a můžete se dozvědět víc, jak používat ty technologie ve výuce. Když bychom si teda měli shrnout super v rychlosti, co jsou to ty klíčové funkce, které v tom Korintu najdete, které vám pomáhají s tou výukou digitálních kompetencí. To sdílení 3D modelů je strašně důležitý. Klíčovým předpokladem pro, nebo ne podmínku, ale skutečně jako nějakým, nebo dejme tomu předpokladem, nebo vlastností toho využití je, že by jste měli ty 3D modely dostat do rukou vašich žáků. To znamená, snadné sdílení vám umožňuje to, aby žáci prozkoumávali nezávisle, kriticky a vytvářeli vlastní obsah, aby byli aktivní tvůrci toho obsahu. QR kódy umožňují propojit různé typy médií, od papíru přes virtuální realitu až po použití z mobily, počítači nebo tablety, i to jsme tady dneska viděli, screenshoty, jo, vytváření těch snímků, obrazovky a jejich použití napříč různými typy aplikací, které už vy dneska používáte, od Office po Canva nebo Kahoot. A jak říkám, dneska jsme jenom skutečně lehce polechtali hladinu v tom, co všechno se s tím dá dělat, protože Korint je pro vás taková knihovna nějakých základních materiálů, který si můžete sice který jsou sice efektivní ve výkladu a v tom, jak můžete na nich vysvětlit tu náročnou, obtížně představitelnou látku, ale ještě mnohem
důležitější je, je používat vlastně pro další vytváření obsahu. Rozšířená virtuální realita, to už tady teďka v tom mém příspěvku padlo několikrát, takže obě dvě tyhle ty funkce v tom Corintu se vám můžou hodit. Taky pro vytváření videí a znovu dělání snímků, interakce s těmi modely, interakce prostě těch s těmi simulovanými jevy a experimenty. A možná poslední věc, která tady dneska ještě nepadla, a která stojí za zmínku, je 3D tisk. Ti, kteří jsou našimi předplatiteli vlastně online aplikace, tak mají přístup k 3D tisku. Je tady vlastně knihovna nějakých 50 3D modelů, který lze vytisknout a poskládat, jo, takže žáci si můžou vytisknout a poskládat různé modely, se kterými se v Corintu můžou setkat i digitálně. Tohle to už je přímo jako šablona pro 3D tisk. Já se moc omlouvám, připojuju se z home officeu, taky mi zdraví úplně neslouží, takže pardon, že i můj hlas už je dneska trošičku indisponován. Tak. Poslední vlastně díl informace, jak si tohleto na školu můžete koupit. Já jsem už tohleto přidával do toho e-mailu, ale díky tomu, že vlastně Corint pomáhá naplňovat rámcové vzdělávací programy pro základní školy a pro školy, které se zavázaly k tomu, že budou do svých EŽVP implementovat digitální kompetence, anebo taky novou informatiku, tak tyhle ty školy můžou využít právě buď Národní plán obnovy, který čerpání pro školy, které se zavázaly k tomu, že pojedou podle nových RVP, je možný ještě do konce roku, máte čas, my jsme schopni to zprocesovat ještě do konce roku a základní školy si můžou ještě stále podat žádost na projekt v rámci OP Jan Amos Komenský, pro střední školy už ta lhůta uplynula. A pakliže vy jste ve svých projektech si dovedli představit právě Corint, tak můžete Corint zafinancovat právě i z OP. Ceník najdete na našich stránkách, můžete nám dát vědět jednoduše odpovědí na můj e-mail, který je tady, a nebo prostě zareagovat a poslat nám poptávku přímo přes ty stránky, které jsem s vámi sdílel.